Čau přátelé, vítám vás u nového videa u mě na kanále a tentokrát se nacházíme v Hřensku. No, Hřensko je taková malá obec na severu, je to vlastně nejsevernější obec v Polabí, no a že je tu cca 300 obyvatel, no a je to nejníže položená obec v České republice. Nachází se ve 115 metrech nad mořem. No a my tu jsme z takového důvodu, že tu je Právčická brána. A já, i přesto, že mi je 28 let, a bydlím celkem kousek, tak jsem tam nikdy nebyl. Takže se tam musíme dneska podívat. Jinak, hned po příjezdu jsem byl nasrán a s tím jsem ale počítal, takže mám stále pozitivní náladu, protože s parkováním je to tu těžký. Na oficiálních stránkách Pravčické brány mají označení jedno parkoviště na mapě, nemají tam žádný proklik, nic, mají tam uvedenou cenu 120 korun za celý den. Ale my nevíme vůbec, jaký to je parkoviště. No a tak jsme tu někde zaparkovali a chtěli po nás 200. Jo, nice. No přátelé, tohle je pěkná tržnice. Taková sapa v místní. Samý trpaslíky tady. Já už jedem. Ježiš, Adela našla prý mě. Není živočák, je tam normální domácí. Hele, surikaty. Vidíš toho? Vidíš ty trpaslíky? S tou prdelí tam. No a toho ptáka. Jo, vidím. Tady je vidět, že Němci vážně mají rádi trabanty. No je to tu krásné, přátelé. Přátelé, zatím měj a délce to připomíná strašně městečko Rátln, který je tady kousek vlastně po proudu Labe. Pokud jste tam nikdy nebyli nebo chcete vědět, jak to tam vypadá, tak se můžete podívat na jedno z mých prvních videí. Určitě se tady objeví v kartě. Jinak my postupně jdeme po červení a snad dojdeme k té bráně. Jo a jestli tu jste noví, a nemáte u mě ještě do prdele, tyhle žlapu do díry. A pokud tu na tomhle kanále jste poprvé, tak nezapomeňte dát tomuhle kanálu odběr. A pokud se vám video bude líbit, tak samozřejmě like a samozřejmě i nějaký komentář, to potěší. Právě za mnou můžete vidět penzion Klepáč, přede mnou je penzion Soutěsky. No a já tu vidím ceduli, která nám říká, že nás čeká 3,5 km dlouhá trasa po červené. A kdybyste došli sem a najednou byste potřebovali na záchod, tak tady můžete využít místní WC. Je spoplatněno 20 korunama nebo 1 eurem. No a naštěstí je tam čisto, vonavo, ale zastaralost tomu neupřu. Mýdlo je kontaktní, dezinfekce aktuálně taky kontaktní a teče tam studená voda. Takže jako, jo, stačí to tady v horách. Já v horách, v níži někde jsou skály. No, a Adélka se tady zakoukala do mlýnského kola. Který určitě nic nemele, ale jenom tady se tak točí pro ozdobu. A já tou dobu přemýšlím, že tu vodu bere. Jasně, že bere tady. No, to se taky vidím, že jo. Takže vláčka. Tady jezdí vláček a Adélka chce jít na vláček. No, broučí. Já ti věřím, že chceš jít na vláček. Možná bych taky radši šel. No, máš hezkou vyhlídku, že jo? Tak, Adélka už našla to parkoviště, který je to oficiální asi, který promujou na jejich webových stránkách. Takže až za tím penzionem, kde jsme byli před chvílí. A cena je tu 150 korun za auto a 70 korun za motorku. No a jinak tady za mnou je tady takový malý vodopád umělej a Adélka se ho samozřejmě fotí. A taky je tu krásná orientační mapa. Už to nefotí jenom Adélka, ale i moje ségra. Matálka. Jdi. Chceš u toho vyfotit? No, ale to říkám. Neuklouzni, prosím tě. Super, tře, zatím se ti procházka líbí. Zatím pohoda. To přijde. No a Adélka zase někam leze. Normálně čekám, že dneska od někud spadne.
No jo, vidím. Máme doma. Beru sebou, ne? Já nevím, jestli se to můžu sjet, ale kameny. Ne, nechceš to sjet. No, vidím kameny, ne? Jo, jo. Tak šipka a já po šipku. Ano? Já mám vlastně boty. Máš to? No, všude tady kolem nás jsou samozřejmě pískovcové skály, které vznikly před stovky miliony lety, když tady bylo ještě moře. No a postupně zase chátrají, že jo? Za chvíli to zase bude jenom písek tady. Já, za chvíli. Za x desítek nebo stovek milionů let. No a jestli byste za ten záchod chtěli ušetřit těch 20 korun, tak tady mají takhle vyřešení přírodní záchody. Super. No tak asi dámský mají taky kelímky, co bys chtěla? No, jdete na veřejnosti, že jo? Tady se svíkneš a jenom vytáhnete a... Tam máš velký kelímek. Víš jo, ale my jsme na veřejnosti, nás uviděj. My potřebujeme závěs, aby jsme nebyli vidět celý. Tak to ti musí udělat někdo jiný, jo, ten závěs. No, Adelka se stěžuje, že dámský záchod tu není, no. Tak ten je asi všude, já nevím. No a my už jsme se šli ze silnice a jdeme dál po červení. A tady nás čeká jako ale krásná cesta nahoru. No je tu teď převýšení nějakých 200 metrů nás čeká, jestli se nepletu. Adelka tak moc brečela, a jsme museli zastavit a trochu se najíst. Dostala croissant, aspoň je trochu spokojená a toho celou dobu nechtěla. Jinak to za námi jsou dlouhodolské stěny. Tak na po desáté už se mi to určitě povede. To za námi jsou dlouhodolské stěny. Jo, já to řekl. Jo. Tak my už jsme zase o kus dál. A teď tady jdeme po cestě, která je zpevněna čedicem a pískovcem. No a prý je to strašně nákladní na opravy. Že kvůli turistům, jelikož jich tu je 100 000 ročně, tak se to strašně ničí. Musí to furt upravovat. No, je, on je tu chláděk. Je, konečně jsme v lese. A je to trochu chládek. A ohledně toho chládku je právě super, jelikož České Švýcarsko je strašný unikát v tom, že na to, že jsme v nějakých třeba 100 metrech, 100 až 200 metrech nad mořem, tak je tu chládek a díky tomu tu žijou horské rostliny, které teda jako normálně žijou někde na vysokých horách. My se posunuli o něco dál zase a tady máme tady ty můstky z roku 1880. No a provází nás teď takováhle cesta, kde je hodně písku a vápence. A kolem nás jsou samé skály z vápence. No a aktuálně mě docela proklínají, protože tady ta cesta je docela náročná. Co, Natálko, užíváš si tu cestu? Úplně. Tak, to jsem rád. Slyšel jsi mě? Ne, neslyšel. Říkáš, že jsi trefnul kamenem do hlavy. No, mě před chvílí, no vidíš, karma, si zakopla za to. No, jak jsme šli kolem té silnice, tak na mě tam spadl kámen nebo nějaká šiška na rameno a já myslel, že po mně někdo něco hází. To já se docela zapotil teď. Mám mít ten baťok sebou, držet tu kameru kilovou. Není úplně sranda. Tak jsme na chvíli sešli z hlavní cesty, protože tady by měla být jeskyně Českých bratří. A vůbec nevím, o co jde, takže jsem na to zvědavý, jestli to za to stojí, za těch 200 metrů chůze. Ne, nestratíme, Natálko, to nehrozí, aby jsme se ztratili. No,
Hlavně nezakopnou, anebo se nejebnou do hlavy. To je asi moc malá, no. Proč nejdeš tady po cestě? Jaký šel za mnou. Wow. To má jak nějaká jeskyně z Red Dead Redemption. Ježmarja, já jsem tady šlápl do písku a lekl jsem se, do čeho jsem to šlápl. Adelko, pojď si sem lehnout, obětujeme tě. Pojď. Au, pojď. To máš pekatý žebra. Ježmarja, na mě to úplně káplo. Tak jsme tady našli ještě i druhou jeskyni takovou, nebo no, by se to asi jeskyni nemělo nazývat. No a to je takový přírodní záchod. Tyjo, teď mi to připomnělo cestování po Majorce. Po západním pobřeží. Už nás čeká asi tak posledních 400 metrů a za chvíli už tam budeme konečně. Jo, hustý, koukejte na ten strom. To je hustý, jak ten kořen jde. No a já už si myslím, že všichni máme hlad. A doufám, že tam bude něco rozumného k jídlu. Za rozumní peníze, což pochybuju, protože... No, tak já doufám, že tam budou mít něco rozumného za rozumní peníze, no. K jídlu, protože fakt mám hlad. Fuj, to je hnus. Tak už, přátelé, ji vidíme. Koukejte na to. Ty kráso. Jo, to je příjemný. Tak, přátelé, už jsme tu a byla to fakt náročná cesta k místy. Jsem rád, že tu jsem, chci si sednout tady něco si dát k jídlu. No a podívejte na to. A tamhle je ta brána, teď teda není moc vidět. Z mluvýho úhlu jsem. No, tak už čekáme ve frontě. Nádhera. Tak to na výšku, jo. No tak, přátelé, my už tu jsme tak hodinku, už jsme si dali něco k jídlu, k pití a je na čase vám něco říct o tady té bráně. No dobrá, Pravčická brána má rozpětí 26,5 metru a je vysoká 16 metrů. Jedná se o největší pískovcovou skalní bránu tady v Evropě a je to jedno z nejnavštěvovanějších míst. Zároveň je to symbol Českého Švýcarska, tedy tady Národního parku České Švýcarsko. Její rozloha je 1,11 hektarů a nadmořská výška tu je 415 až 440 metrů nad mořem. A to jsme dneska začínali na těch 115 metrech nad mořem. První písemná zmínka o téhle bráně je z roku 1410, kdy se jí říkalo Velká brána. Ale jelikož leží na území, které není moc hospodářsky zajímavé, tak se ve výsledku o ní moc Češi nezajímali a až koncem 18. století ji začali navštěvovat hlavně umělci ze Saska. No a teprve pak se o ní začali ve výsledku zajímat Češi. Už v roce 1826 tu bylo první občerstvení a o dalších 11 let později tu dokonce návštěvníci mohli přespat. No a ta brána vlastně tady vznikla tak, že období svrchní křídy a druhou hor tu bylo všude moře. No a v moři samozřejmě se usazují různý sedimenty a občas ta hladina stoupla a zase klesla. No a jelikož tu bylo mělký to moře, tak se tu ty sedimenty hodně usazovaly. No a když moře ustoupilo, tak se stalo to, že vlastně ty
měkčí části té hory nebo skály vlastně erodovaly, odnesly vítr. No a díky tomu tu vznikla takováhle krásná brána. No, ještě v roce 1982 se dokonce mohlo jít na vršek té brány, ale v roce 82 to zakázali, jelikož ta eroze byla moc rychlá z důvodu vysoké návštěvnosti. No a jak jsem říkal, tak my jsme si tady dali něco k jídlu. No a to je takový kámen úrazu. Tady se samozřejmě platí vstupní, jo? Kousek odtud je například Rátn, kde vstupní neplatíte. Jen pokud se chcete podívat na historický hrad, který tam stál. A tam platíte 2 eura vstupní. No, tady se platí vstupní 95 korun za dospělého, 30 korun za dítě. A na webu mají uvedeno studenta za 30 korun, ale když přijdete sem, tak tady toho studenta nenajdete. Ale samozřejmě můžete si o něj říct a tu cenu vám dají těch 30 korun. Což mě docela jako vlastně naštvalo, protože někteří lidi sem jdou bez toho, aby se koukli na webovky a pak řeknu, tak studenti tu nemají žádný zvýhodnění. Divný, co? No, to je první věc, která mě nasrala. No, další věc, ještě včera jim píšu vlastně na jejich Facebook, jestli tady přijímají platební karty. Protože na webu to uvedení nemají. No, na Facebooku mi řekli, že přijímají. No, když jsem říkal, OK, nemusím se ani skoro vybírat žádný peníze, bude mi stačit těch pár stovek, co mám v peněžence. Protože fakt nerad prostě si vybírám cash a radši všude platím prostě kreditkou. No, jo, oni tady prý nemají signál na to, aby vybrali karty. No, tak jsem si zkusil test na telefonu, jaký mám signál já tady a normálně jsem měl nějakých 12 megabit download a 1 megabit upload, což jsou hodnoty skoro, který mám já doma a jsem s nima úplně v pohodě, funguje mi všechno. Takže nevím, asi trochu výmluva na to, že jim to občas padá a neumí si tu technologii zařídit tak, aby to fungovalo. Ale to jako není moc problém zákazníků, ale spíše jich, jako mají z toho tady slušný vejvar, tak jako myslím, že technologický problém by nebyl to udělat. Akorát by to asi stálo kešulky. Nemluvě o tom, že Elon za chvíli bude mít tady satelity všude a budete moct mít satelitní internet, ale pozor, to pak budete muset platit skoro 2000 měsíčně za internet a to je možná moc na ně. Takže abych to nějak shrnul, místo je to krásný, ale služby mě celkem fakt jako naštvaly. Jo a vemte si sebou fakt hodně vody. Pokud pijete často, tak minimálně 2 litry si vemte. Protože tady za půl litrovou matonku dáte 40 korun. Za půl litrovou kofolu padé a za klobásu 90. Což by mě tolik neuráželo zas. No a my půjdeme dál se projít nahoru ještě. Wow. Tak a už přichází. Jo, já přicházím, plazím ty. No tam nedávej, jo. Nevyplevně plíce, ty jo. Tam mě ty první skvěřil, já tě nároční. Pohoda, Natálko, to byla, ne? Já si myslím. Tak, na to se musíme podívat. Ježiš, teď jsem málem spadl taky. Já jsem tady zapadl do tohohle. Ne, do tohohle málem. Adéla právě teď zkusila zkoušku. Má je pevnost bojár, to pro ní byla. A užila si strašně úžasný výhled na útesu a udělala nám tady Natálka fotky. Tak se budou stát za to. Ta z náhledu vypadá hezky. No a tohle to je ta vyhlídka, kde jsme před chvílí s Adélkou byli. No a teď jsme na další. A ta je hned vedle. A z týhletý je vidět na bránu. No tak přátelé, dostal jsem se na další vyhlídku. Tady máme skalní věž Stará Václavská stěna. A tady ta menší, tak to je Václavská věž.
No a oni už tady na mě čekají tamhle, takže já je budu muset dohnat. Opět. No a teď už to vypadá, že už tu máme prohlídnutí skoro úplně všechno, takže už půjdeme pomalu dolů a čeká nás těch milion schodů. Jak se cítíte? Dobrý. Co Petře, jak se cítíš? Jo, jde to. Co Adelko, jak se cítíš? Adelko, co ti je? Jako, že jsi se natáhl. Tak přátelé, na tyhle ty schody si dávejte pozor, protože jak jsou tady ty šišky a křoví a bordel prostě, tak já jsem potom uklouzl a hodil jsem držku, sice na záda, ale v pohodě. No a už pomalinku jdeme dolů. No přátelé, a my teď tady půjdeme do galerie, která tady je. Jsem zvědav, co tam najdeme. Ale nejdřív nás čeká záchod. Tyjo, docela to tu smrdí, ale to jsem četl i v recenzích. Tak jsme vstoupili tady do té galerie. No a jsou tu fotky. Co to? Fotečky hezký, no. Místní přírody. Ale co se nedá upřít, tak to je výhled tady z té galerie. No, nádhera. No a my už jdeme hezky dolů úplně, tedy do Hřenska zpátky. A Péťa i Natálka jsou celkem skeptický k tomu, že nám to bude trvat prý tak 2 hodiny. Já typuju tak hodinu a jsme tam. No ale oni typujou tak 2 hodiny. Takže uvidíme, kdo má pravdu. Jinak pokud... Ježišmarja, tady to fakt louže. Bacha na to lidi. No, jinak pokud koukáte na seznam mapy a viděli jste, že tam je lanovka, no tak ta lanovka je tu fakt, tady jsou dráty a pravděpodobně ta lanovka bude sloužit k zásobování. Alespoň to tak vypadá, protože k jinému účelu asi není. To je nějaký market, vypadá. No přátelé, náš den si chýlí ke konci. A to za mnou, tak to je Labe. Ale Labe je to jenom do půlky, protože od druhé půlky už je to Elbe. Jelikož tady je taková zajímavost, a to je to, že tady ta část je Česká republika. Ale tamhle to, za mnou, to je Německo. A tady zrovna jezdí přívoz, stojí 40 korun, jednosměrná jízda, tuším, že. No a je to hezky, my tu chvíli chillujeme. A za chvíli už pojedeme domů. Takže doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud jo, zanechte tu like. Pokud ne, napište komentář, co se vám na tom videu nelíbilo. I když se vám líbilo, tak můžete samozřejmě zanechat nějaký komentář. A hlavně mi nezapomínejte odebírat a dejte i ten zvoneček, ať vám přijde příště notifikace na nový video. Tak jo, přátelé, já vám děkuju a zase příště. Tak jo, čau.